Zámecký areál Kravařích hostil již po 29. běh zámeckým parkem. Je to memoriál zakladatelky závodu Herminy Nankové. Je vidět, že je o to velký zájem. V letošním roce je tady kolem 120 zájemců o tento hlavní běh. Do toho nepočítáme děti, nepočítáme předzávody. Od ranních hodin se zde scházelo mnoho soutěžících. Vše bylo odstartováno soutěží těch nejmenších, kteří se těšili velké podpoře všech přítomných. S každým startem narůstal věk i schopnost všech běžců. Všechny však spojovala jedna myšlenka – užít si tento den a zkusit vyhrát nad svými konkurenty. Hlavní 8-kilometrová trasa se proplétala zákoutím zámeckého parku. Na různých stanovištích běžce podporovalo mnoho fanoušků. V cíli pak panovala skvělá atmosféra, kde všechny běžce bez rozdílu vítali s velkým nadšením. V silné konkurenci si nakonec vítězství připsal Bajza Jakub z Kroměříže, který s časem 23 minut a 6 sekund zvítězil nad Lukášem Kučerou z Brna. Pěkný závod, vzpomněl jsem si, jak jsem byl malý, jak jsem tady utíkal jako žáček nebo dorostenec, nevím. Takže vzpomínka, tady je pěkná, akorát kdyby nepršelo, tak by to bylo rozmácené, rozmáčené, ale hodně brzdil ten štěrk, tam vysypaný, ten brzdil, no. Mezi ženami slavila úspěch Zatloukalová Jana z Dubnice s časem 27 minut a 10 sekund. Tak běh to bylo velmi dobré, příjemné prostředí, dobrá organizace na jednotku. Běžím teraz prvýkrát, lebo včera jsem běžela Bruntaj, tak jsem to spojila, že byl pretěk. Přece jenom v letošním roce byl trošičku běh omezený prostory v zámku nebo v zámeckém parku, protože dochází prakticky k rekonstrukci zámeckého parku golfového hřiště. Takže ta trať neměřila původních 8000 metrů, ale 7500. A určitě v příštím roce, kdy budou nové trasy, nové okruhy po zámeckém parku i směrem na Velkého Štice a na golfovém hřišti, bude o to závod atraktivnější. Jo, tak na trať. Dneska počasí akorát na běh. Jako vždycky na krev. No, dneska to šlo, nebylo takové horko, takže se běželo dobře. No, občas bylo na krev, ale jak dobrá trať, rovinatá, super. Dobrá, až na ty kamínky, po těch kamínkách se blbě našlapuje. Bylo to dobré, ale bez trénink. To nejde. To je dřina. Musím vydechnout. Měněná trasa, takže běželi jsme do neznáma, ale bylo to super, počasí perfekt. Soupeři, perfekt. Běželo se dobře, akurát závěr, začalo být teplo. Jinak perfektní. Ale jsem rád, že jsem doběhnul ve zdraví. No, běh zámeckým parkem je vždycky ten nejkrásnější, je to jako když všecko krásně kvete a je to zelené a je to krásná procházka, proběhnutí se přírodou. Původní organizátorka nám to jistí, memoriál Herminy Nankové, počasí zaručené. Ti nejlepší byli ohodnoceni kvalitními hodinkami. Tohoto ročníku se zúčastnilo 122 běžců v hlavní kategorii a 110 běžců v dětských disciplínách. Určitě úroveň stoupá. No a je vidět, že i běžci mezi sebou hýří i po tom doběhu úsměvy a že jim už to nepřipadá takové, jako by tajuplné nebo neznámé a cítí se tady jako doma. Tak si první ohlasy, co mám, tak lidé jsou, dá se říct, nadšení. To prostředí zámeckého parku je vynikající proběh, je to, dá se říct, ideální běžecké prostředí. Tyto čísla tak hovoří sami za sebe, že tato akce je velmi oblíbená. Rád bych poděkoval především sponzorům, protože bez nich by ta akce vůbec se nemohla uskutečnit. Městský úřad Kravaře a místní firmy. Z Kravař, Markéta Jeníková.